Vítejte u tady z té videa a je to vlastně 5 věcí, které nejím. Já teda... Chtěla jsem jejich mám terapie, co vám teďka řeknu. No nic, jdeme dál. Kdo nechce slyšet to moje hrozný povídání, tak ať si to přetočí na 30 sekund. No prostě tady řeknu teďka nějaký úplně blbosti. A tak půjdeme na to. Jako první, mám to od prvního, to je to nejlepší, jako ve škole. Takže první je špenát. Špenát nejím, ale když prostě je, tak si možná tak trošku jako zopnu. Druhý jsou okurky salátové, je teda moc nejím, ale třeba jednu si dám. Ale třeba nakládají, ty mě chutnají. A na třetím místě jsou 3, protože ty prostě úplně nesnáším a prostě nejím. Jakoby vepřové maso. Já ho nejím od té doby, co u nás byla jednou zabíjačka, tak nejím vepřové maso, ryby, protože jsem se jich jednou strašně přejedla. A rajčata nejím už prostě úplně odmala, skoro. Nevím, když jsem byla malá, tak jsem trošku jedla, v Mekáči si pamatuju. Jsme byli a to mě vůbec nechutnalo. Od té doby to nejím z Mekáče. No a to je teda konec, já se omlouvám, že to je takové krátké. A proto já vám tady ukážu ještě takový speciál a ukážu vám make-up. Tak jsem tu. Mám tady 4 make-upy, ale podle mě tam ještě jeden byl. To je, co si teda nejsem myslet, jestli to je nějaký make-up. To připadá. Jo, je to make-up. Takže je to tady ta Mary Kay. Potom tady to mě strašně vyhovuje, ale úplně strašně. Ale také strašně drahý to je. Ale podle mě už to neprodává. Od Maybelline Dream Made Mouses. Tady takhle to vypadá. Pelpený hrozná stanoletkava. A je to vlastně jak zmrzlina nějaká. Teď mi to nevypadá. Je dobrý, že to není prostě takový tekuté. Potom tady takový malej. Pardon. Jsem úplně nějak dneska nachladla. A potom mám od Rimmel London Recover. A ten už teda úplně dochází. A potom tady mám od Max Factoru Ageles Elixir 2 v 1. Je to vlastně takovýhle. A je to takováhle pumpička. Je teda pěkně zašvihná u toho make-upu. No a to bylo teda všechno. Já děkuji, že jste se na tady z video podívali. A někdy příště. Čau.